Dobrý den. Dnes si představíme trojici pomocníků od tradiční české značky ETA, kteří vám pomohou s úklidem a výrazně ulehčí práci. Jeden z nich je dokonce zcela samostatný a kromě vysávání ještě ji mopuje a vyměňuje špinavou vodu. Řeč je o chytrém robotickém vysavači s mopem ETA Aquil a tyčových akumulátorových vysavačích ETA Phoenix, a to hned ve dvou variantách, lišících se výbavou. Pojďme se na to podívat do detailu. Začneme novinkou v podobě skvěle vybaveného robotického vysavače ETA Aquil. Poté, co ho jednoduše připojíte na vaši domácí Wi-Fi síť a spárujete s aplikací v češtině na vašem chytrém telefonu, si vysavač velmi rychle vytvoří mapu vašeho bytu či domu. Takových map můžete vytvořit až 5 a jednoduše mezi nimi přepínat. V prostoru se vysavač orientuje pomocí laserového senzoru a v mžiku tak máte v telefonu plánek, který můžete rozdělit na jednotlivé zóny, naplánovat specifické časy a typy úklidu a vymezit, kam nemá vysavač jezdit vůbec. Dalším krokem přípravy je vložení sáčku, ale pozor, ne do vysavače samotného, ale do jeho základny. K ní se vysavač automaticky vrací po každém úklidu, nejen aby si dobil kvalitní 14,4V baterii, ale také zde vyprázdní zásobník na nepořádek. Prach a ostatní částečky totiž vysavač za pomocí jednoho ze 4 stupňů sání a rotujícího kartáče sbírá do vestavěného zásobníku, který však nemusíte vyprazňovat ručně. Ve stanici je totiž zabudovaný druhý vysavač, který automaticky nepořádek z robota vysaje. Krom vysávání však Aquil také skvěle mopuje. Za pomocí dvou otočných mopů zvládne vytřít až 100 metrů čtverečních. Oproti jiným chytrým vysavačům si však mopy umí v průběhu úklidu i vyčistit. Základna totiž obsahuje dvě nádrže. 2,8-litrovou na čistou vodu a 2,4-litrovou na vodu špinavou. Vysavač se tak během úklidu opakovaně vrací do stanice, během dvouminutového programu si mopy vyčistí, namočí čistou vodou a opět vyrazí uklízet. Po skončení úklidu si vysavač mopy nejen vyčistí, ale i vysuší, a to teplým 45-stupňovým vzduchem po dobu 3 hodin a udržuje tak vysoký hygienický standard. Vy už pak pouze vylijete špinavou vodu z nádrže v základně. Pokud máte v interiéru koberce, nebojte se. Vysavač je automaticky rozezná a vy si tak můžete zvolit, zda se jim má úplně vyhnout nebo vypnout rotování mopů a pouze je vysát. Tam, kde robotický vysavač nedosáhne, uklidíte rychle a snadno s tyčovými vysavači ETA Phoenix. Lehké tělo vysavače skrývá velmi výkonný 220W digitální motor, který můžete nastavit na jednu ze 3 rychlostí. Energii zajišťuje 25,2V litiová baterie o kapacitě 2200 mAh, která se doplna nabije za 3 hodiny a na jedno nabití je schopna vysavač pohánět až 40 minut. Nádobu na odpad hygienicky otevřete a vyprázdníte. O čistotu výstupního vzduchu se stará omyvatelný HEPA filtr, který lze jednoduše vyjmout a vyčistit. Navíc druhý HEPA filtr na výměnu najdete v balení. Máte na výběr dvě barevné varianty, které se od sebe liší výbavou. U obou modelů najdete elektricky poháněný podlahový turbokartáč, který si rotačním pohybem pomáhá ve sbírání nepořádku. Na úklid také pěkně vidíte díky LED osvětlení na přední straně. Vysavač je volně stojící a tak ho nejen snáze uklidíte, ale můžete ho kdykoliv odložit při vysávání, třeba když potřebujete posunout nábytkem. Pevná trubka u modré a teleskopická u červené varianty slouží nejen pro vysávání podlahy, ale můžete na ní nasadit také další příslušenství, jako štěrbinovou hubici či hubici se štětinami, a výrazně si tak prodloužit dosah. Pokud máte v interiéru vysoký nábytek, na kterém se drží prach, nebo chcete uklízet třeba lustry, určitě šáhněte po lépe vybaveném červené variantě Phoenixe. Jeho speciální ohebná trubka je totiž určená přesně pro tyto případy. Flexibilní trubka je pak skvělá například do auta nebo do podobných stísněných prostor, kde vám umožní jednoduchou manipulaci. Pro více informací o produktech ETA navštivte datar.cz.